Rozhodl jsem se stát dobrým andělem především proto, že z toho plyne můj dobrý vnitřní pocit. Mám pocit, že tím, že posílám finanční částku pravidelně, bez ohledu na výši té částky, tak pomáhám rodinám, kterým životní situace přinesla neskutečně těžkou životní dráhu. A já, jelikož jsem v životě svém měl větší štěstí než oni, tak mohu přispět a pomáhám něčím, co pro mě neznamená tak moc, ale na druhé straně to znamená strašně moc. A vím, že každá moje koruna, kterou pošlu dobrému andělovi, tak někomu dalšímu na druhém břehu způsobí velké potěšení a pomůže v jeho těžké životní situaci. A doporučuji to všem a je to neskutečně příjemný pocit.